Nord Video uvádí Andílci. Anděle, bojím okem je nespatříme, všude s námi jsou. Ani nevíš, jak blízko tebe přišli k nám. Na okraji propasti. Život je většinu času jako ruleta. Vhodíte kuličku, ale nevíte, kdy se zastaví. Jo! Andělští studenti. A ďábelští studenti. Probudíte se a zjistíte, že prší nebo svítí slunce. Jindy jste smutní a nebo šťastní. Cítíte se normálně nebo... Sešli jsme se zde, protože je speciální den. Dnes se koná turnaj světla a tmy. Je to naše tradice. Půjde o 4 jednotlivé souboje mezi ďábli a anděli. A pak o finální týmový souboj. Pokračujeme v našich tradicích a zvyklostech. Takže předvídáme a plánujeme. A jak nařizují staré obyčeje, budou jednotliví bojovníci vybíráni tímto kolem osudu. Ale nakonec se ještě může všechno zvrtnout. Jak vzrušující turnaj světla a tmy právě začíná. Ty idiote, to já budu celý turnaj osudově ovládat. Podle pravidel vítěz každého souboje přinese svému týmu bod. Tým, který získá více bodů, bude prohlášen za vítěze soutěže. Ten bere vše, ať rozhodnou vládci temnot. Dejte mým studentům sílu a oheň! Ano, vítězný tým vyřadí jednoho člena poraženého týmu a pošle ho zpátky domů. A? Říká, že jeden z nás bude vyloučen ze školy? Ano, základní pravidlo turnaje. Když jsem se zúčastnil turnaje a budu já nebo ďábel poražen, pošlou nás zpět domů. Nechci domů, když ještě nemám svatozář, to by bylo hrozné. To snad není pravda. Nikdo z nás nechce být vyloučen, proto musíme vyhrát. Uri má pravdu. Vyhrajeme turnaj světla a tmy. Další důležitou věcí je dávat pozor. Během turnaje u sebe můžete objevit nové schopnosti i síly. A navíc všichni členové vítězného týmu získají moc projekce. To jim umožní využívat svou moc jako smrtelníci bez proměny. Nová síla, to se mi moc líbí. Uklidni se, zlato, nejdřív musíš vyhrát. Říkáš, že prohrajeme? Říkám jen, že nejste dost připraveni. Když jsem já prošla turnajem, byla to legrace. Vyhráli jsme. Skvěle. A teď je rozdrtíme znovu. Správně. Ti andílkové se směšnými svatozářemi jsou pro nás rohaté jako nic. Výběr právě začíná. Kdo ví, koho mi kolo osudu přidělí? Snad nebude Raf proti Sulfusovi. Já doufám, že nepůjdu první. Mickey. Ne. Bude bojovat s... Gasem. Se mnou. Znáš snad někoho dalšího jménem Gas? Sladkůstka se utká s... Kabírí. Nevěřím tomu, takováhle modní potupa. S K
Skvěle, dám si toho dortíka místo zákusku. Jen ji nepodceňuj. Sladkůstka mě dokázala už několikrát porazit. Uri, soupeří s... Kabele. Raf. Na ní zbyl. To není možné. Pro mě, drahá, není vůbec nic nemožné. Sulfus. To není moc dobré. Raf a Sulfus, to nebyla moc dobrá volba, co myslíte? Proti osudu nic nezmůžeme. Skvělý postřeh, Arkane. Proti mému kolu osudu nic nezmůžeš, ale vůbec nic. Dobrá, takže první půjde na souboj Gus a Mickey. Ďáblíci, chystejte se do bitvy. Jaký je plán? Ty jsi ten, kdo musí vyhrát, Gusy. Co si zvolíš? Já nemám tušení. Já už to mám. To je super! Miluju videohry! Bitevní výprava! Nesnáším tyhle hry. Nebál bych se. Bude to rychlý boj. Křídla zemětřesení! Ne. Co mám dělat? Jestli odtud vylezu, tak určitě chytím nějakou střelu. Tahle hra skončila. Karbanátková křídla! Mickey, dej pozor! Do toho, Gus, jo! Tak momentíček, Mickey. Nenechám toho nádivu takhle jednoduše vyhrát. Obraná křídla! No. Baby, jsem zpět. Mám skvělou zbraň proti tvým karbanátkům. Byly to karbanátkové šutry! Ano, cokoliv chceš. Teď je to na mě. Gumová křídla! Takhle to zvládneš, Mickey, jo? No tak, Gusy, nesmí tě dostat do zbraně. Dělej už přece něco. To je podpásovka. Ve válce smím použít všechno. Teď druhé kolo. Lepící křídla. Jestli se na mě přilepí, tak končím. Musím něco vymyslet. Mám to! Jdu na to! Tlustá křídla! Co jsi mi to provedl? Zpomaluju tě! Ne, já tloustnu! Neboj se o sebe, já ti dám zase do pořádku. Magnetická křídla! Viděla jsi to? Gus objevil novou moc. Profesor o tom přece mluvil. No? Mám strach, že souboj skončil. Co teď? Chceš dostat další dávku? Tlustá jsem dost. Díky, vyhrál jsi. Jasně, 1-0. Skvělá práce, Gusy. Viděli jste mě? Já čaroval. Všechno železo se hýbalo. To je vážně parádní moc. Ano, přitahuju všechno v okolí celé jedné míle. Omlouvám se, holky, já jsem prohrála. Neomlouvej se, Mickey, odvedla si výbornou práci. Má naprostou pravdu. Se sladkůstkou je porazíme. Co myslíš, má kamarádko? Co si pro ní přichystáš? Rozhodla jsem se pro místo, kde jsem neporazitelná. Dámy a pánové, je mi potěšením představit vám moji novou jarní kolekci. Zvuková křídla. Thank you.
Musím říct, že je to skvělá show. Když přijde na módu, sladkostku nikdo neporazí. Musíme počkat, co vytáhne z rukávu Kabírie. Ať má cokoliv, tu neporazí. Já mám taky v ruce pár trumfů, ty malá princezno. Móda není žádná hra, je to válka. A větší nadšenec zvítězí. Noční křídla! Pomoc! Co se děje? Divoká křídla! Páni, co je to? Není to panter? Jak tohle můžeš nazývat modou? Patříš do cirkusu. Ta sukně je pěkná, Heidi by ji chtěla. Tvoje práce je vynikající, Kabírie. Máš výhru v kapse, jo. Jo, ale záleží to na měřiči potlesku. Přinutím je tleskat. Co je se, že zhrudíšák? Hypnóza! Zhypnotizovala publikum, jo! Udělala dojem. To se nepočítá. Já už to řekla. Ve válce se počítá všechno. Aha, Kabírie objevila sílu hypnózy a používá ji. Ano, vyhrála, paráda. Teď je to 2-0. Stačí nám už jen jediná výhra. A pak si jedna z vás bude muset zbalit svoje fidlátka. Jestli ještě prohrajeme... Jedna z nás pojede domů. Pravda, ale nesmíme klesat na mysli. Musím vyhrát nad Kabale. Ty taky vyhraješ, Raf. Proti Sulfusovi. Máš pravdu, Raf. Ty proti Sulfusovi, ale nakonec stejně vyhraju jenom já. Angel's V českém znění Jana Páleníčková, Klára Šumanová, Jana Mařasová, Nikola Votočková, Michal Michálek, Pavel Vondrák, Kamila Špráchlová, Antonín Navrátil, Kateřina Velebová, Ladislav Cigánek, Bohdan Tůma a další. Překlad Klára Motičková, zvuk Radomír Šrámek, produkce Bára Hornichová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Nord Video vyrobila ve studiu ProTime tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2010. Společně zrát, neunavně, proti ohňům.